Opékání špekáčku, sraz u křížku ve 13 hodin. Takové pozvání by byla věčná škoda odmítla. Počasí je přímo ukázkové. Bude to krásná pohodová procházka směr Popovice a dál do Dřevčického lomu. Tam a zpět asi 6 kilometrů. Tedy nic, co by ničilo klouby a nešlo ujít. Popovice, které jsou dnes už částí Brandyse nad Labem, mají asi 50 adres. Ale nevidím tu žádnou hospodu. Za to automobilový provoz tady mají docela slušný. Na návsi stojí krásně opravená zvonička a kamenný kříž. A tady ten statek má popisné číslo 11. Nejnižším bodem obce protéká Vinořský potok, který potom dál napájí Hrušovský rybník a končí v Labi u ostrůvku. Ten potok v minulosti poháněl několik vodních mlýnů. Ten největší byl Bočku. Docela čistá voda. A také docela dobrý průtok na to, že už týden nepršel. Před 41 lety jsme jednu z těch budov toho mlýna chtěli koupit, ale nepodařilo se. Dnes je to nově oplocené. A nahlédnutím do katastrální mapy jsem zjistil, že to všechno patří nějakým Plašilovým. Zatímco natáčím Vinořský potok, tak celá ta naše skupina už bude asi v lomu. No, nedivím se. Vidina špekáčku, to je silná motivace. Naposledy vidím Vinořský potok a jsem v lomu také. Kdo nemá teleskopické opékátko od Vietnamců, tak ten si musí najít klacík. A to tady byl trochu problém. Ne, já si to hodím na rameno a poponesu to. Než to rozfofruješ, tak mě se upeče ten poštaj na sluníčku. A ještě stačí. Ještě kousek. Ne, dobrý. Ten můj boh se opaluje z toho sluníčka. Sami zdraví věci se opíkají. Je blbý, že tady není pozor. No já jsem právě chtěla, aby se to... Ale kdyby to bylo minulý týden, tak to by asi jednak spláštěnou a ještě bysme krapali. A kdyby to bylo v těch volných oslavě. Naše holky! Už jsou tady! No teda. Já, počkej, hodíš to. Někde zaparkujte do stínu. Já si dám tady takhle to. No. Dobře si ho dáváš. Ale plný ono furt nic. Už to. To fakt nebude nějaký hlán. Dívala jsem se z druhé strany. Ta si pochutnává ta Radka, co? Je tady hořčice. Jo. Kdyby se to pečilo. Teď černoušek. Drahuška pro nás měla dokonce dárky od své kamarádky. Taštičky na frťany. Úžasná věc. Futrálek na kalíšky. Vždycky zapomenu. To jsem je vzala tenkrát, že byla zima. Každý by to měl nosit na krku, aby nedošlo k problému, když se vytáhne placačka. No to ne. To. Já nevím. Ohýnek nemusíme hasit. Dobrovolný hasič z Dřevčic, malý kluk, si sem přišel opít z buřtíka a slíbil, že to uhasí. Ivona myslela, kdo hraje na veslovce. A když se mi řekl, že Laďa Vejrostek, utíkala na autobus. My ostatní jsme šli stejnou cestou domů. A Vejrostka jsme nakonec stihli taky. Dobře to Radka vymyslela. Opět to nemělo chybu.